Soutěžit se může v lecčems, tak co třeba v takovém koštu pálenek? Právě tuto otázku si položili v Neplachovicích. A odpověď je na snadě. Vítejte na prvním neplachovickém koštu pálenek v soutěžním klání o nejlepší místní destilát. Tak se pojďme podívat. No, podívat. Spíš koštovat. V sobotu 8. března se v kulturní místnosti obecního úřadu Neplachovice od 15 hodin sešli návštěvníci z blízkého i vzdáleného okolí, aby ochutnali vzorky pálenek přihlášených do soutěže. Iniciátorem celé akce a také jejím vedoucím je pan Pavel Vaněk. Pane Vaňku, co vás vedlo k založení této akce? S kolegou místostarostou panem Richtou jsme se tak domluvili, že bychom chtěli pro ty Neplachovice udělat tu takovou hluchou sezonu, nějakou akci, která by byla zajímavá pro více lidí, kteří ty lihoviny pálí, mají v tom nějakou tradici a chtěli jsme udělat nějaké srovnání a porovnání eventuálně těch jednotlivých vzorků a udělat takový eventuálně košt, který by vyplnil tu hluchou dobu, když eventuálně je ještě takové zimní počasí. Zvolit tu nejlepší pálenku není jen tak. Proto se již 1. března konalo hodnocení přihlášených destilátů odbornou komisí, která vybírala nejlepší pálenku z každé ze tří kategorií. Nejlepší slivovicí tak byla zvolena pálenka pana Vlastimila Zbořila, v kategorii ostatní destiláty zvítězila jablkovice pana Jiřího Richty, který také zvítězil se svou višňovicí mezi likéry. Absolutním vítězem, jež vzešel z finálového koštu z vítězů jednotlivých kategorií, se stal opět pan Vlastimil Zbořil se svou slivovicí z roku 2013. Ať vám to připomíná dnešní den i do budoucna. To však neznamená, že by se na návštěvníky nedostalo, ba naopak. Každý se mohl stát degustátorem a tak se aktivně podílet na výběru nejlepší pálenky v kategorii vítěz hlasování veřejnosti. A tím se stal Luděk Richta se slivovicí. Absolutním vítězem se svou slivovicí stal pan Vlastimil Zbořil. Nedá mi to nezeptat se, jaký je recept na tu nejlepší slivovici? Starý recept. Starých otců, kvašení normálně přírodní, žádné bublaky, nic, tak jak se dělali staří lidé. Celé odpoledne ubíhalo v příjemném duchu. Neplachovický košt by nevznikl bez záštity místního obecního úřadu a jeho starostky paní Dany Šrajerové. Paní starostko, co vás přimělo podpořit tuto akci? Nebyl to ani vůbec můj nápad, byl to nápad pana místostarosty, který se vlastně celou organizací zabýval. Vyzkoušeli jsme to, je to první akce svého druhu. Bylo znát, že soutěžení, vítězství a porážka nebyly tím, oč ve skutečnosti šlo. Neplachovický košt pálenek byl především příležitostí k tomu setkat se a popovídat si se sousedy, přáteli a známými. Podařilo se založit novou tradici, na kterou neplachovičtí navážou druhým ročníkem koštu pálenek, konkrétně 7. března 2015. Tak se nenechte zahanbit a pokud ne soutěžit, tak přijďte alespoň koštovat. A abychom se neodchýlili od tématu, tak ne nashledanou, ale na zdraví. Z Neplachovic Ludmila Volná.